Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska jedu později do práce trochu, takže už je světlo, tak jsem se rozhodl, že natočím takový video, takový důležitý pokec o Vánocích a tak. Tak jdem na to. Ha, řekl jsem důležitý pokec, nevím proč, asi abych udržel vaši pozornost. Protože to je takový jako pokec, no ale uvidíte, proto jsem dal do názvu Martina Rotu, protože se dozvíte, jak jsme strávili naše veganské Vánoce a proč jsem se začal dívat na Martina Rotu a tak. Tak pokud vás zajímá, tak vydržte. Snad to nebude moc dlouhý, budu se teď učit dělat ty videa stručný a kratší. Proč dneska jedu pozdějic, to chci říct na začátek, protože jsem byl s prdskému doktora, ale zároveň jsem ještě vezl starý auto do servisu, protože se ho snažím prodat, zbavit. Teďka, jak dlouho stálo, tak jsem zjistil, že nemá technickou, takže jsem byl na technický, tam našel nějaký závady, tak to opravuju. A je to strašná otrava, tyhle, se toho auto zbavit. A nejradši bych ho dal do štortu, ale možná by šlo ještě na něm něco vydělat. Takže, kdybyste třeba náhodou někdo chtěli auto, Fabii starou, 2005, jako už je prostě stará, má na je to slušně, ale celou dobu jsem ji udržoval v provozu, takže jako v pohodě. Tak nabízím, no. Vidím to na takových 40 tisíc, že bych začal si vyjednávat. Takže kdybyste měli někdo zájem, tak dejte vědět, tady nebo na Facebooku. No a to je. No a protože jak jsem byl rozlítaný, tak jsem taky nabitý energií, tak jsem si říkal, že bych to mohl jakoby vložit do toho videa. Tak, o tom, že bych natočil něco o těch našich Vánocích, to už jsem si jakoby říkal, že takový jako pokec. Všichni točili takový jakoby o tom, jaký byl rok 2018, jaký měli Vánoce a vánoční videa tak, protože se snažili všichni vydělávat na vánočních reklamách, což já jsem asi moc nedělal, protože ty moje monetizace jsou stejně jako k smíchu, ale stejně si je tam rád dávám ty reklamky. Takže tak. No a moje Vánoce byly právě docela dobrý. Kdo mě zná už dlouho, tak ví, že jenom mám Vánoce rád, tak svátky a tak. A dávání dárku a tyhle věci, ty tradice mě prostě moc neberou. A takže tyhle Vánoce jsem si vlastně paradoxně dost užil, protože mě to tak jako celý minulo. V obchodech jsem nikde moc nebyl, že bych si šel nějaký koledy, tak ani ne. Někde jinde jsem taky nevnímal jako možná vánoční reklamy trochu. Doma žena řešila nějaký trošku ozdoby a tyhle věci, něco mám ještě tak na Instagramu, tak jsem už tam mrknul nebo něco naházím sem, nějaký fotky v průběhu. Tak řešila nějakou jakoby výzdobu, ale netlačila to na sílu, když se jí nedařilo sehnat stromeček nakonec, jaký chtěla v květináči, tak se na to vyprdla. Takže to nebylo nějaký jakoby vystresovaný a tak. Uklidy žádný taky nějak extra velký, protože s malýma dětma jste rádi, že kočírujete ty děti a tak. Takže to vlastně celý tak jakoby proběhlo. A dárky jsme si nějak neřešili moc, takže to bylo taky v pohodě. A celkově, jak jsme si to naplánovali, tak to vyšlo. No. My měli jsme večeři vánoční, protože s dětma ty mají jako trochu jiný režim, večer už nejedějí vlastně tolik, takže aby měli ten jakoby nějaký oběd s náma, tak teda jídlo s náma, tak to byl oběd. Takže jsme si klasicky dělali, měli jsme klasicky nějakou polívku krémovou, jenom prostě, aby chutnala prckovi. Pak jsme dělali nějaký karbonátky pro prcka a já jsem dělal zase obalovaný celer z řasu. Tentokrát jsem to upgradeoval oproti minulým dvou letům, že jsem, jak jsem měl ty plátky celeru, tak jsem je rozříz takhle podalně a tu řasu jsem dal dovnitř, protože jinak se to obaluje a to je taky nepraktický potom pro obalování. A to se pak obalí v hrašce, to je taková speciální směs, a to se prostě osmaží. Já smažil jsem to dlouho do měka, pěkně bylo to super, a žena udělala bramborový salát veganský se sojanézou. Takže tady máte zase fotku, zase to bylo na Instagramu. A bylo to dobrý, super, všem to chutnalo, i když jsem to jedl já a žena, protože ten... Jo, ochutnalo, taky mu chutnalo ten celer vlastně, takže v pohodě, on má zeleninu rád, tak v pohodě. Takže Vánoce v pohodě. Pak jsme na Vánoce jeli, vidíš, to jsem zapomněl. Na Vánoce jsme jeli na dva dny na vejlet za babičkou do Letohradu, do mého rodného města, s prckem starším. Takže jsme tam okupovali dětský centrum Skipy, který je super. Na prsku v kanále jsem dával video, takže kdo mě tam odebíráte, asi tři lidi tady odsud, tak jste ho viděli. Když tak link dám do popisku, kdyby vás to zajímalo. To je takový, kdybyste byli někde ve východních Čechách, tak to je tam dobrý zájet, je to tam fakt pěkný. Tak to jsme si užili, po dlouhé době viděl bratránka ze střenku a tak. A pak zpátky. No pak už byl Silvestr, abych to vzal stručně. A nový rok. A to je samozřejmě, když nemám rád svátky jako Vánoce, tak ještě abych měl rád jako nový rok, Silvestr, prostě náhodný datum v kalendáři, kdy si musím všichni ožrat, což prostě nemám rád ani alkohol a tak. Takže prostě nesmysl. A ještě do toho ty debilní ohňostroje, to jsem to se díval na soukromém Facebooku,
že všichni to nějak hrotí ten nový rok a já sedím u dětí v ložnici a hlídám, aby neprobudili ty debilní petardy, že? A tak. Takže my jsme to samozřejmě nijak neřešili. Jen jsme, děti šli spát relativně brzo a ještě dřív, než to začali střílet někdy před půlnocí, tam všichni v okolí. A pak to, já jsem je uspával a vlastně než jsem to dokončil, tak už začala, už byla vlastně půlnoc, což jsem si uvědomil, že střílej jako dost intenzivnějc. A jen jsem tam byl s nima v té ložnici a vůbec se to neprobudilo, takže já jsem si na sluchátkách tam pouštěl nějaký videa. Ty vánoční různý, kdo měl, PewDiePie měl jakoby rewind roční YouTube, teda YouTube rewind, jakoby meme review za rok 2018 a Hacky měl něco a tak. Takže jsem tam zkouknul a pak bylo asi půl jedný a už to přestali střílet tak nějak, tak jsem šel ještě dolů a ještě jsem vařil Minecraft. To je další věc, co chci říct, a to jste si všimli u minulého videa, já jsem tam říkal, že jsem začal hrát Minecraft. A protože, já jsem to říkal v tom videu, ale tak to řeknu tady. Protože Brcek to viděl v nějakých videích a já jsem říkal, hele, to je Minecraft, chtěl jsem mu trochu jako říct, že o tom vím, co to je. A on, že to chce jako hrát a já jsem si říkal, Minecraft je dobrý pro ty děti, to je takový Lego v počítači, asi jako v pohodě, já jsem to nikdy hrát nechtěl, protože já nemám hrát tyhle ty sandboxery, jo, nebaví mě moc. Ale ten Minecraft mě začal bavit, protože on není tak složitý jako jiný sandboxery, co jsem hrál, který byly až po Minecraftu, který byly strašně sofistikovaný, tady to je jakoby jednoduchý, přímočarý, takový to crafting je takový jako intuitivní a tak, a líbí se mě to. No, já mám rád, když je hra dobrá hratelně a má třeba old school grafiku, to mě vůbec nevadí, já hraju indie hry a tak, takže v tomhle to mě to taky bavilo. A jak jsem říkal v tom videu, já jsem zjistil, že je veganský mod na Minecraft, protože jsem nechtěl, aby to Brcek hrál, když by to hrál, nebo i já vlastně si myslím, že to tak nechci hrát, jsem zjistil. Že tam nechci zabíjet ty zvířátka, i když jsou pixelový kostkovaný, tak fakt to tak cítím, no. Když prostě hraju, já jsem to psal i tam v komentářích, když to hraju a potkám tam tu ovečku, která na mě tak kouká těma hranatýma očima, tak já ji prostě nechci vůbec ublížovat, jo. Co dělám, že ji třeba ostříhám vlnu, to mě zase tak jako nevadí, i když v tom veganském módu, jak jsem říkal v minulém videu, tam je i alternativa za vlnu. Tak to jakoby udělám, jo, ale vajíčka taky, když se beru, tak je nepoužívám vlastně, no, nebo možná je použiju někdy. Mám nějaký, co tam najdete, jo, to s tím se nevyhejbám. I když, no, tak. A co, a kůži pak už nemám. Takže to hraju a začnu mě to bavit a postupně jsem párkrát to nastartoval, že už mám to trochu najetý, koukám na nějaký tutoriál. No, to už ten půjdu rovnat. Ale to nekřivo. Musím otočit, že je lidi. Koukám na nějaký tutoriál, což je lepší způsob, než si číst, nebo jak postupovat, čím začít, jo, protože tam těch možností je mraky a čím přesně začít, takže jakoby to mě pomohlo. A teď jsem si stáhnul nějaký mod, který tam přidá mrtě zbraní, protože mě přijde strašná nuda, že tam je pár zbraní, jo. Takže jako zase takový pacifista nejsem. A protože to zatím moc nehraje, jen ho baví na to koukat třeba a tak. Tak uvidíme v budoucnu. Bylo trošku pain to nainstalovat a vyřešit to, že musíte pouštět různě starší verze kvůli těm modům a tak, ale tak to znáte, tak víte se. Nebudu to zase tak hrotit, zase tak tolik let spolu z Minecrafta točit asi nebudu. Tak, a ještě poslední věc, co jsem chtěl říct je, když už to mám v tyto názvu, že jsem začal koukat na Martina Rotu, naprosto retardovaný, což je možná, nevím, jste překvapení nebo ne, ale to je prostě, že jo, kultovní český už jako youtuber, dá se říct. A já o něm samozřejmě vím a už jsem historicky o něm viděl videa, ale nikdy jsem mě na něj jako nechtěl koukat, nevím proč prostě. Ani, i když jsem zkoušel, já nevím, třeba Zerátory, tak to mě přišlo taky jako zdlouhavý, to mě nebavilo. Teď jsem nedávno dělal jedno jejich video, abych si to teda ověřil. A to bylo zrovna o vegetariánství, veganství, tak to bylo dobrý. A na vědeckých kladivo taky, jakoby nekoukám, ale prostě naprosto retardovaný jsem začal koukat na nějaký videa, on jich točil fakt mraky. A to mě jsem zjistil, že mě to baví, protože jak jsem měl to polemizační video o názorech a že moje názory jsou takový jako moc, tak jsem právě zjistil, že ten Martin Rota, že ty názory má jakoby dobrý, no. Nebo takový, že pro mě objevný, že takhle nad těma věcma kolikrát ani nepřemýšlím. A mně se líbí, jak on prostě zuřivě čte ty studie všechny a tak. A měl je třeba video o 11. září. A oni o tom měli celý zvědátory a tak, nebo tak. Ale o konspiracích, ale on tam prostě stručně prostě úplně vyvrátil nějaký konspirační teorie, pak ještě měl na to komentářích, reakce jako na komentáře a bylo to jakoby super, no a ten jeho styl se mi vlastně líbí, já nevím, proč jsem na něj nekoukal nikdy dřív. A těch videí mám mraky, zatím jsem ještě neviděl všechny, takže ještě mám na co koukat. Teďka točí jakoby ten, takový to svoje zpravodajství, naprosto retardovaný den, co ho zaujalo ve zprávách, tak dobrý, že to je častý content a je to docela taky dobrý, no. Když jenom jakoby kolikrát opakuje ty zprávy, ale přidá tam něco svýho. Takže tak, takže ať se mu daří a to je dobrý youtuber.
Tak jo, tak to je všechno. Kolik času? 12 minut, jo, dobře já. Takže to je takovýhle krátký pokec, snad jsem na nic nezapomněl, všechno tohle jsem si připravil. Pokud se vám to líbilo, doposlouchali jste to až sem, tak hoďte like. Napište mi komentář, třeba jak jste vystrávili vaše veganské Vánoce. Kolik masa jste si za mě dali, jak psali lidi v tom Minecraftovýho videa. A my se uvidíme u nějakého dalšího videa, tyjo, který zase bude kdo ví kdy a kdo ví o čem, to já fakt vůbec neplánuju. Tak se mějte a mám i outro nějaký. Tak se mrkněte. Tak čau. Tak jak jsem spekuloval o tom, jestli budu končit nebo nebudu, tak nakonec mě zřejmě zradí technika, protože můj věrný nahrávací telefon Samsung, tenhle na který nahrává, tak se mu nějak úplně odumírá baterka, že úplně dělá bordel. A nevím, jestli to vydrží. A na iPhone, co mi nahrávat nechce, tyjo, tak uvidíme, no. Uvidíme.